Milí studenti, v tuto chvíli se dostáváme k dalšímu způsobu řazení článků, a to k řazení paralelnímu. Takže máme za B paralelní řazení a pochopitelně opět budeme uvažovat, že řadíme galvanické články, které mají stejná vnitřní napětí a stejné vnitřní odpory. Paralelně znamená vedle sebe, ale zase musíme dodržet určité pravidlo, a sice řadit vlastně kladné elektrody do jednoho uzlu a záporné do druhého uzlu. Takže tady máme kladný pol jednoho článku, tady bude kladný pol druhého článku a tak dál až kladný pol posledního článku. A podobně je to se zápornými póly. Čili rozhodně nemůžu opět žádný z těch článků otočit. Všimněte si, že zde dávám kladné póly na jednu svorku a záporné póly na druhou svorku. Zde mám tedy svorky celé baterie. No a jelikož jde o řazení paralelní, tak budu počítat, že těch článků mám P. Takže zde mám tedy takto. Označíme P paralelních článků. Náš úkol je opět jasný, a sice určit parametry celé baterie, pokud známe parametry každého z těch článků. Takže hledáme vnitřní napětí této paralelně řazené baterie a vnitřní odpor této paralelně řazené baterie. Opět budeme používat index BAT pro baterii a ČL pro článek. Všimněte si, že se mi tady opět nabízí možnost za každý z těch článků dokreslit to jeho náhradní schéma. Tímto sice mírně zesložitím, ale možná se ta úloha naopak stane lépe řešitelnou. Takže kde vidím schéma mého galvanického článku, tak nakreslím vlastně zdroj vnitřního napětí se sériovým vnitřním odporem. Takže toto je vlastně náhradní schéma prvního článku. Tady máme jeho kladný pol, záporný pol. Jak jsme již říkali, kladný pol prvního článku propojujeme s kladným pólem druhého článku, opět vnitřní napětí druhého článku, vnitřní odpor druhého článku a tak dále bych mohl pokračovat až do posledního pátého článku. Tak, znovu zdůrazňuji, jde o řazení paralelní, budu tedy počet článků značit P. UI článku, RI článku. Já jsem vám sliboval, že to schéma zjednoduším, ale moc se mi to zatím nedaří. Na první pohled je toto schéma výrazně složitější než toto. A samozřejmě existují nějaké metody pro jeho vyřešení, ale ty teď neznáme. Uměli bychom ho řešit například pomocí smyčkových proudů nebo uzlových napětí. Bohužel ani jednu z těchto metod neznáme a musíme si nějak poradit. Abychom si poradili, tak potřebujeme novou poučku. Ta není nikterak obtížná a v elektrotechnice se s ní ještě několikrát setkáme. Tato poučka nám říká, že poměry v libovolném obvodu se nemění, pokud body o stejném napětí propojíme vodičem. Zkusme si ji napsat. Poměry v obvodu se nemění. Poměry v obvodu se nemění. Pokud body o stejném napětí propojíme vodičem.
Nechme si tu poučku tady a podívejme se ještě jednou na to naše schéma. Já se tady bavím o bodech, tak mohl jsem říct třeba uzly, možná by to bylo trošku správnější, ale asi chápeme, o co jde. Bavím se tady o stejném napětí, ale vy už víte, že napětí je vždycky vztažené vůči druhému bodu. To znamená, těžko můžu určovat například napětí v tomto bodě, když nevím, kam mám dát druhý konec voltmetru. Za tímto účelem si zvolíme jeden uzel jako referenční a vůči tomuto referenčnímu uzlu, například zelenému, budeme vztahovat napětí všech ostatních uzlů. Tak, tento uzel označíme například 0 V. No a v tuto chvíli už je napětí každého bodu, nebo chcete-li uzlu, jasně dané, protože vím, že ho vztahuju, měřím proti tomuto uzlu zelenému. Tak, možná by bylo správnější mluvit tady ne o napětí, ale o potenciálu, ale myslím, že potenciál zatím nebyl ve výkladu a skutečně vám nechci tímto komplikovat distanční studium. Pustme se tedy ještě jednou do našeho obvodu. Vezměme například modrou barvu a pokusme se tady najít nějaké body, uzly, které bychom mohli propojit tak, aniž by se změnily vlastnosti tohoto obvodu. Všimněte si, že to budou určitě tyto uzly. Zde máme vnitřní napětí článku, tady máme opět vnitřní napětí článku, no ale už víme, že články jsou stejné. To znamená, když vezmeme podle druhého Kirchhoffova zákona, tak zjistíte, že vlastně mezi těmito modře křížkovanými body není žádné rozdílové napětí. Kdybyste dali jeden konec voltmetru sem, druhý sem, tak velmi snadno zjistíte, že žádné napětí nenaměříte. No a podle této poučky, kterou jsem napsal červeně, mohu takto křížkované body vodivě propojit, aniž bych cokoliv v tom obvodu změnil. Takže po přidání toho modrého vodiče se vůbec nic nemění a ta baterie, respektive ten obvod, se chová naprosto stejně, jako když ten modrý vodič tady nebyl. Toto pravidlo si dobře zapamatujte, budeme ho ještě používat. V mnoha případech nám pomůže. No, určitě se na to díváte a říkáte si, že to neustále zesložiťuju. Vidíte, jak od toho jednoduchého přecházím ke složitějšímu a složitějšímu? No, pokusme se to společně vyřešit. Proč jsem vlastně přidával ten modrý vodič? Zkusme si to překreslit ještě jednou. Co vlastně máme nahoře? Co nám ten modrý vodič udělal? On nám paralelně propojil tyto vnitřní odpory. Čili vnitřní odpory všech článků jsou teďko díky tomuto modrému vodiči řazeny paralelně. A to už začíná být docela zjednodušující, protože paralelně řazené odpory umíme nahradit jedním jediným. Všimněte si, že ten modrý vodič, budu ho kreslit stále modře, mi vlastně zajistil paralelní řazení těchto vnitřních odporů. Ale také mi zajistil paralelní řazení těch vnitřních zdrojů. Zde je důležité naznačit, že ty obvody jsou skutečně propojené a jdeme určovat parametry té baterie. Takže vnitřní odpor celé baterie je vlastně daný odporem paralelně řazených článků. To znamená, tuto paralelní kombinaci nahrazujeme jediným odporem, to bude vnitřní odpor celé baterie a určitě snadno dopočítáte, že když dáte P paralelních odporů, no tak ten vnitřní odpor výsledný, v našem případě vnitřní odpor celé baterie, bude roven vnitřnímu odporu každého z článků děleno P.
Takže všimněte si, že vnitřní odpor té paralelně řazené baterie je menší, dokonce pkrát menší, než vnitřní odpor každého z těch článků. Zbývá poslední věc, a sice určit vnitřní napětí té baterie. Tak to bychom asi hledali tady. A opět to není nic těžkého. Tady stačí vzít druhý Kirchhoffův zákon. Skutečně víme, že vnitřní napětí všech článků jsou stejná. A například z této poslední smyčky velmi jednoduše určíte, myslím, že to určíte asi i pouhým pohledem, že vnitřní napětí celé baterie je rovno vnitřnímu napětí každého článku. Takže zde máme náhradní schéma paralelně řazené baterie a vnitřní napětí té baterie je rovno vnitřnímu napětí každého článku. Takže zkusme si tyto závěry ještě jednou vypsat. Vnitřní napětí té baterie se nemění, je tedy rovno vnitřnímu napětí každého článku. Vnitřní odpor té paralelně řazené baterie je roven vnitřnímu odporu každého článku děleno P, kde P je tedy počet paralelně řazených článků. A ještě zbývá asi dodat jednu věc, jak to bude vypadat s proudem. A za tímto účelem já se vrátím opět sem k tomuto nejjednoduššímu schématu. Představte si, že tu baterii zatížíte. Zatím jsme to neudělali, ale tady by nám tekl proud tou baterií, který označíme I-bat. Tyto články jsou naprosto stejné. To znamená, že každý z těchto článků musí tedy dodávat stejný proud, takže tady nám poteče proud každého článku IČL v případě zatížení. No a jestliže vezmete první Kirchhoffův zákon a aplikujete ho na tento uzel, tak dostanete vlastně I článku plus I článku plus I článku a tak dále, minus I baterie rovno nule. Tady vlastně P kráte sčítáme proud každého článku, takže můžu tedy napsat, že P kráte I článku minus I baterie je nula. A závěr je na světě, proud tekoucí baterií je roven vlastně P násobku proudu, který teče každým z těch článků. Takže doplňme tedy ještě poslední věc, a sice proudy. U paralelně řazené baterie platí, že proud tekoucí celou baterií je roven P kráte proudu, který teče každým z článků této baterie. A toto jsou, prosím pěkně, závěry pro paralelně řazenou baterii. Znovu připomínám, paralelní řazení nemění napětí. Napětí baterie je stejné jako napětí každého článku. Co je velmi příjemné, zmenšuje nám vnitřní odpor. Vnitřní odpor té baterie je roven vnitřní odpor článku děleno P. A proud tekoucí baterií je roven P násobku proudu, který teče každým článkem. Jinými slovy, proud tekoucí každým článkem je vlastně proud odebíraný z baterie děleno P. Tak, tyto závěry si prosím prohlédněte a velmi dobře zapamatujte. Budeme s nimi pracovat nadále. Zatím děkuji za pozornost.